Přátelé, tak pojďme k dalšímu příspěvku, který mám teďko já. A posuneme se do toho 8. životního časoprostoru, do procesu. Kolegové vlastně předtím rozebírali vlastně pravidla, dá se říct ty základní principy, jak to funguje, což byl ten 9. životní časoprostor, a teď sestupujeme níže. A budu mluvit teda o 2 věcech. Zvědomit současný úkol našeho národa a zvědomit podstatu svrchovanosti. Tak, pojďme na to. Úkol má každý člověk, karmický úkol, že jo, než se tady vstoupí, tak v té inkarnační kanceláři, že jo, se tam si tam sám něco v podstatě předepíše, co má naplnit, a potom se inkarnuje někam, kde jsou nejlepší podmínky, aby naplnil ten svůj úkol. Čili když se narodí potom do nějaké oblasti a do nějakého národa, tak vlastně je dost možný, že ten jeho úkol bude i souviset s tím úkolem, který má ta skupina osob. A co to je vlastně národ? Tak národ je, když nějaká skupina osob má vlastně něco společného. A jsou to hlavně jazyk a kultura. Kultura jsme si už řekli, že to je vlastně všecko, co se přenáší negenetickou cestou, čili z generace na generaci si to předávají. Takový je vlastně software, že se to nahrává z generace na generaci. Software, všelijaký programy, zvyky. Ano, a to se samozřejmě vyvíjí, tak jako se vyvíjí lidi. Takže mají tohleto společný a potom vlastně mezi nimi, když mají být národem, což je určitá entita, tak mezi nimi musí fungovat nějaký energetický toky, musí se vyměňovat peníze mezi sebou, myšlenky, energii, služby, zboží. Pak se vlastně stanou propojenou entitou a potom vlastně musí být i propojení vzhůru a národ má vždycky na starost vyšší bytost, archandělský úrovně, která potom ten národ řídí třeba i skrze změny jazyka. Takže jsou propojeni tyto lidé na toho génia národa a tím vlastně vzniká národ, což je taková, dá se říct, složená bytost, kde právě ten archanděl národa, říkám se mu taky genius národa, vykonává funkci já, tak jako je člověk vlastně složený z buněk a z jemnohmotných těl a má i svoje vyšší já. Tak je to obdobný, ale zase mnohem výš, že je ten národ. Tak, co je tedy tím úkolem národa? Vidíme tady 3 ty úkoly. Být mostem mezi východem a západem, být sám sebou a nastolit tedy nějaký světlý způsob života, protože někde to musí vzniknout a potom tam budeme mít ukázaný důvod, proč by to mohlo vzniknout právě u nás. Musíme se podívat na to vlastně, jak funguje tady ten trenažér zeměkoule. Tady máme vlastně takové schematické naznačení vývoje posledních 50 000 let, to jsou ty černé šipky, ale my se budeme bavit až tady o té poslední době, po potopě, tady řekněme posledních 9 000 let. Tady šlo k určitému vývoji, ale jak funguje ještě ten trenažér? Takže v tom trenažéru zeměkoule je západní pól a východní pól. A dokonce Emil Páleč říká, že to jsou jako bytosti tam i tam a oni nějakým způsobem vyzařují, řekněme. A teďko ta západní pól, tam jsou takový věci jako je individualismus a naproti ten pól má zase pospolnost, kolektivismus. Jo?
Na západě je rozum, na východě je cit, extrovert, na západě introvert, aktivní, na západě pasivní. Jo, vidíte to potom i v těch národech, když porovnáte, já nevím, Američana a Inda, jo, tak prostě jo, to je takový extrovert, ten spíš jakoby meditoval. Jo, je to vlastně, tady je třeba soutěživost, jo, tady je víc sounáležitost, čili ty východní národy jsou takový pospolný, jo, Číňani, když to vlastně anglosasové jsou naopak takový a jako každý sám za sebe, což vlastně ale, jak už tady bylo řečeno, bylo chtěný, že ten vývoj směřoval k individualizaci těch posledních 9 tisíc let. A ten se vlastně vyvrcholil, dá se říct, vždycky tady je ještě takhle, tady je vždycky takový kolečko, kde bylo nějaké místo, kde docházelo k takovému urychlenému vývoji, vždycky se tam něco, takový impuls, kde se něco propracovávalo a tady to vždycky bylo prostě nějaký jiný prvek lidí, jo, různě, nebudeme zabíhat do podrobností, ale jde o to, že tady už se začala propracovávat ta takzvaná duše vědomá, čili takový to nepravé sebevědomí, ten egoismus. Už to dneska vlastně bylo řečený. No a to začíná 1413, a čili tam někdy v té době ten impuls přešel na ty Brity a ty Britové vlastně tím, že jako nejvíc propracovali tady to nepravé sebevědomí, ten egoismus, což je schopnost ovládat vlastně svý emoce, mimo jiné, svý astrální tělo, tak vlastně získali i jako nadvládu, dá se říct, nad celou planetou. Ale ten impuls se přesunuje dál. Jo. Takže řekněme, že tady během té Kali Jugy, ještě takového zesíleného odpojení od duchovna, zesíleného tmavšího období, vlastně teda ty západní národy, řekněme, vedly lidstvo v tom propracovávání tady těch vlastností, které se nám můžou zdát, že nejsou moc hezký, ale bylo to nutné udělat, aby jsme se mohli dostat dál. Jo. A teďko už vlastně, když se podíváme tady, tak někdy ty Angličani to měli od 15. řekněme do začátku 18. století, pak to přešlo na Němce. To vedení Němci vlastně rozvíjeli vědu, umění, filozofii obrovským způsobem. Jo. Vlastně byli na čele na světě, dá se říct, tady v tom, všechny ty objevy a tohle. A teďko 2030 zhruba, plus minus, je to nějaký náš odhad, by to mohlo vlastně ten impuls přejít k nám. Jo. A teď, když se podíváme vlastně na ty póly, tak uprostřed mezi těmi póly v takovém myšlenkovém světě, mezi tím individualismem a pospolností třeba, jsme my tady jako, dá se říct, Československo uprostřed a Morava ještě vlastně uprostřed. Ty Češi jsou takový víc už jako obrácený na ten západ, už jsou takový egoističtější nebo atomizovanější, jo. A můžu to doložit i třeba na tom, že mají jiný, dá se říct, způsoby toho rozloučení se zemřelým než na Moravě, jo. I jako takováhle, na takovéhle věci, to jde vidět, tam je mnohem víc rozloučení bez obřadu, jo, když to u nás se dělají ty obřady. A tady na Jižní Moravě ještě extra, jo, tam jde třeba půl vesnice jako na ten, jo, či taková jako drobnost, ale je to na tom jako vidět. Ale kdo je schopný vnímat to, jak lidi myslí, tak si tento vývod udělá i z jiných věcí. Jo, až to Slováci, ty už jsou zase víc pospolní, například. Takže ten důvod, proč máme být vlastně tím mostem mezi východem a západem, je ten, že jsme na té poloze hlavně. Čili máme přístup
když vezmeme jako širší národ Československo, tak my máme přístup do obou hemisfér. Tady na Moravě bych řekl, že to je tak jako půl na půl. Ty lidi jsou pro západní, pro východní. Jo. A my máme tu zkušenost opakovanou, že jsme zažili prostě jakoby nadvládu. Teďka žijeme teda v té nadvládě toho jako západního individualismu, jo, ale předtím jsme měli vlastně, řekněme, ten komunismus, já nevím, jak to nazvat ani vlastně, komunismus nebyl, ale řekněme nějaký kolektivistický způsob řízení, napojený na ten východ. Jo, předtím zase to západní, a předtím taky dlouho západní, ale v dávné době i to východní, ale teď jde o to, že my, co jsme to ještě žijeme, tak jsme to tady zažili, jo? Čili můžeme vlastně do obou. Jo? A neměli bychom úplně nadávat, jako, když je to jakoby, vnímáme, že ten západ je jako zkažený, ale prostě oni něčeho dosáhli, jo? Propracovali to sebevědomí, jo? Ztratili sice to propojení s duchovnem a ani tu sounáležitost vlastně úplně nemají. No ale na tom východě taky jako to není úplně to pravý ořechový, protože je to vlastně ten kolektivismus takovej, že a co se týče toho myšlení, tak se spolíhají na tu autoritu, že jo? A co se týče to prožívání sounáležitosti, tak je to tam takový daný, to jsou naši a když neděláš pro nás, tak seš prostě špatnej. Jo? A vyháněj ty lidi. Že jo? Teďka z Ruska vlastně, jak začala ta speciální vojenská operace, tak uteklo jako docela velké množství lidí. Jo. Ale zase oni tam mají ještě určitý spojení s duchovnem, ale takový to starý zvenku. A my si ukážeme, že vlastně tady Jaroslav o tom mluvil, že je potřeba vlastně to spojení s duchovnem takový vědomý, živý. A ještě tady mám teda ukázaný to, že jsme polarizovaní a teďka vlastně v té tmavé společnosti, tak jak to je nastavený teď, vlastně ty lidi mezi sebou bojujou, že jo. Ty seš jako dezolát, jo, a ty seš zase, já už nevím, jaký slovo používají, jo, a také se častujou a chci mír, jo, nebo prostě takový, jo. A to vede jako úplně k ničemu, ale to nikam nevede prostě, jo. Čili podle toho světlého práva, kdy je potřeba spolupracovat, tak my máme možnost vlastně jako nahlídnout do obou těch myšlenkových i světů, jo, a vytvořit mezi nimi pochopení a most, ale to pochopení není možný bez toho pochopení procesu evoluce lidstva, jo, protože není možný jako hledat jako viníka, že to řešení bude, že pozabijeme všechny proruský šváby nebo prozabijeme všechny zvrácence prozápadní, jo. To prostě není žádný řešení, tak to vůbec není. Jo. Je pochopit, že to tak je a že to tak mělo proběhnout a to řešení je vlastně v tom, že se každý z nás má stát konceptuálem, má se stát samostojným, jo, tak jak vlastně se docházelo k té individualizaci, že jsme se měli napojit sami na sebe a postavit se sami na svý nohy. Jo. Dřív vlastně se slovanský v dávných dobách říkalo, že je država, jo, ten státní útvar. Ono to drželo na moci rodu, ale ještě tam vidíme i takový to, že jsme se drželi za ruku těch vysokých bytostí, kteří to řídili, tu državu. Jo. A dneska se tomu říká stát, vlastně, mnozí stát zavrhují, že to je špatný, ale já tam vidím to, že máme stát na svých nohách. Jo. Stát se sami těmi konceptuály nějaký úrovně. To neznamená, že každý z nás bude řídit, dělat prezidenta, ale ve své úrovni stát na svých nohách a být tím konceptuálem. Samostatně se rozhodovat do té míry, do které mám právě tu úroveň vědomí. Ideálně ještě si ji rozpoznat, nějaký úrovni vědomí jsem a tam aspirovat třeba i na to řízení. Tak a potom se vlastně i k tomu připojí ten západ, že oni pochopí, že je výhodné chovat se víc altruisticky, protože tím člověk, že pomáhá druhým, tak nejlíp rozvíjí sám sebe. Jo?
A naopak ty proto mají cit na východě, že jo, pro tu sounáležitost a i pro to pomáhání, ale je potřeba trošku vědomě to dělat. A vědomí spojení s duchovnem Jarek probíral a vědomou sounáležitost vlastně tím, že člověk pochopí, jak to vůbec funguje, jak funguje to, že se člověk připojuje na tu identitu, že roste v těch úrovních vědomí. Když tohle člověk pochopí, tak má potom možnost lépe svoji identitu budovat, tu vědomou sounáležitost, jít do nějaké úrovně a třeba dneska si nalhávají, jo. Víte si, jak je to vlastně zneužitý, že je hodně vysoká úroveň, jak jsme byli v té tabulce úplně na začátku, tak tam bylo nahoře lidstvo na 9. úrovni, sounáležitost s celým lidstvem. A dneska vlastně je předhazovaný jakoby z těch neziskových organizací, že vlastenectví je špatně, milovat národ je špatně, jedině jakoby kosmopolitismus, všecko. A přitom je na tom člověku vidět, že on není na té úrovni vědomí, že miluje celý lidstvo. Ten člověk nemá rád ani svý rodiče, možná ani sebe. Jo. A teď tady bude jako kázat, to je to páchání dobra, bude kázat, jakože vlastenectví a národovectví je špatně a že musí být jako jenom s celým tím, že jo. Tak to je zneužití prostě tohodle. Ne, je to potřeba vědomě, no tak mám takovouhle úroveň vědomí, jsem schopen pojmout nějaké množství bytostí, jo, a tak je to jenom můj rod, no tak je to tak. A ten člověk to dělá vědomě, má rád sounáležitost s těmihle bytostmi, jo, a krásně tam prožije ten život, nebo může ještě trošku aspirovat vejš. Někdo má rád celý národ, tak ať tam žije, ale ta nerovnováha vzniká, když se tam cpe někdo někam, kde jako není, jo. Takže to bude ta vědomá sounáležitost a vlastně tyhle v nějaké sounáležitosti žijou, ale ještě si to můžou dozvědomit a tyhle vlastně se proto můžou vědomě rozhodnout, no ale prožívat to jim bude trošku díl trvat, než se do toho jako uvedou, když jsou atomizovaný, že, na tom západě. Takže takhle bychom mohli ten most nějak vytvořit, jo, a můžeme přejít k tomu druhému bodu a to je svrchovanost. Takže svrchovanost je u člověka vlastně, že je sám sebou a žije ten způsob života, který si myslí, že je pro něj jako nejlepší, čili tam se říká svoboda, no a stejný to je pro národ. Ale má to určitý svý pravidla, jak to funguje, takže si řekneme tu svrchovanost, svobodu necháme mimo. Takže svrchovaný je ten národ, který tedy žije způsobem života jemu ze zhora předurčeným, jeho duchovním vedením. Jo, to znamená, ten národ musí být především jako se zase propojit se svým duchovním vedením, aby teda mohl přijmout ten způsob ze zhora, nebo aspoň teda ty, kteří budou schopni potom to sdělit těm dalším. A vytvoří v tom národě lidé, potom to zpracují a vytvoří koncepci, následně ideologii, čili v těch životních časoprostorech, jo, se to rozpracuje ze zhora, z té devítky, z toho smyslu života dolů, až do ideologie, kultury, to je 5. úroveň, a začne se žít ten svůj způsob života, čili plnit ten úkol toho národa. A potom samozřejmě díky tomu i ty jeho členové rostou rychleji. A v minulosti to vlastně probíhalo tak, že v dřívějších dobách, když už vlastně jsme se začali odpojovat od toho duchovna teda, tak vlastně musel někdo nazřít, ten zřec, nazřít ten cíl pro ten národ, ten úkol pro ten národ, to vhodné nastavení té společnosti a on to tomu národu vlastně dal. Že oni si tam chodili pro radu a on jim říkal třeba, jak mají žít například. No a dneska ta situace je taková, že tu koncepci tvoří globální prediktor a rozpracovává nakonec i v nižší úrovni ty izmy a když se podíváte na ty politické strany, tak nikdo z našich stran nevytváří koncepci, jak máme žít.
A oni nevytvářejí ani ideologii, že oni jenom přebírají zvenku. Jo. Vlastně všude dneska je ideologie udržitelného rozvoje, to znamená, ty nahoře si udržej rozmařilej způsob života a ty dole se vyřežou, aby jim neužírali z toho koláče. To je asi v kostce ten ideologie udržitelného rozvoje. Jo. A teď je otázka přejít na to světlou koncepci, protože ta koncepce byla nahoře přijata, to říká Jan Maliarik, že v určité době byla nahoře přijata, aby se mohlo propracovat to nepravé sebevědomí, což jako, já to vidím tak, že vlastně s těma egoistama se nikdo jako nechce moc jako jim náčelníkovat, jo? Takže je to určitý oběť z těch temných síl a řekněme toho globálního prediktora, který jsou na to napojený, že vlastně se s těma egoistama páře, když to tak řeknu. Jo. Ale to je takový hodně expresivně řečený. Ale je potřeba teda, aby se lidi postavili na své nohy a začala se tvořit způsob života, který už směřuje, tady to směřovalo k tomu nepravému sebevědomí, jo, či kdo jsem já, jakoby takhle navenek, a tady kdo jsem já uvnitř, směřování k tomu pravému sebevědomí, poznat sám sebe. A budou to tvořit ti konceptuálové různé úrovně, každý na své úrovni rozpracovávat. Ještě můžu, tam jenom ještě podstatná věc totiž tady u těch dvou. V té první fázi, tam byl ten žrec, tak on vlastně vytvářel tu koncepci vlastně pro ty lidi, ano, aby to bylo pro to dobro, aby to naplnilo jejich potřeby a jejich cíle. Kdežto v té druhé fázi, to GP, tam to vytváří pro sebe to GP, ano, tam vlastně sleduje svoje zájmy, ne zájmy těch lidí a to je obrovský rozdíl. Tak a teď se podíváme vlastně, jaký máme ty státy. Jo? Teď jsme se tady mluvil o tom ideálu. To je taková tabulka, kterou jsme vypracovali. Tady jsou ty úrovně, jo? Podle Moravské koncepční skupiny 9, 8 až 4 a dolů vlastně klesá samostatnost toho státu. Čili ten svrchovaný, o který jsme teď mluvili, stát, ten vytváří svoji koncepci, má vlastní stát, jo, čili ten smysl života tvoří sám a vytváří tím pádem i vlastní ideologii, i ty procesy vlastně sám rozjíždí, jo, tvoří a z vlastní ideologie tvoří i zákony. No a tak, jak to klesá dolů, ta samostatnost, tak tady už jim tomuhle státu už někdo jiný vytváří procesy, tomuhle státu už někdo jiný vytváří ideologii, tomuhle státu ty cizí ideologie teda třeba sami tvoří zákony. To je takový, tady vlastně suverenita, jo? To je takový stádium, kde na té šestce vlastně, jako strukturně vlastně je jakoby samostatný ten stát, jakoby se to tak jeví, jo? Ale ve skutečnosti vlastně nemá koncepci, nemá ideologii, procesy ovládá někdo jiný, víc třeba, já nevím, centrální banku, že někdo ovládá a nastavuje vlastně v ekonomice ty procesy ovlivňuje hodně centrální banka, možná víc než vláda. Takže a ta je myšlenkově řízená zvenku, že jo, z Fedu, vůbec celého toho, já bych to nazval snad společenství bankovního těch rodinných klanů, že jo, který mají svoje cíle a je to třeba vidět teďka v Rusku, že jo, ta paní, co tam vede tu centrální banku, tak dělá všecko, aby zvyšuje jim tam úrokovou míru, aby ta ekonomika zkomírala, aby nemohli vyrábět náboje a takhle třeba například. Jo, takže ani Rusko není úplně jako, vlastně svrchovaný stát tady asi není na země kouli. Jo. Každý stát můžeme někam nějakým způsobem zařadit a ještě řeknu tady, kdo ho vždycky řídil. Jo. Tady zase podle té úrovně as to je zase ze slovanský, to už jsou ty úrovně jako nad člověkem. As, no, do různých řečí to přešlo jako třeba ESO, že, letecké ESO a tak, ale ten as, to už jsou ty úrovně právě 8, 9 toho. Pak si v další přednášce vám ukážu takovou tu tabulku, co to třeba uvnitř je v člověku, ale
bych to nerozebíral, ale jsou to prostě řekněme, lidé, jako bytosti už andělské nebo archandělské nebo archaické úrovně. Jo. A tadyhle byli ty žreci, kteří ještě jako mohli stanovovat tu, ale ono to klesalo. V určitý době v podstatě ty žrece vystrčili jako bojovníci, jo, kšátriové, a převzali vlastně řízení. Jo. Ale oni jsou schopni tak maximálně suverenity. No. A pěkně ještě tady máme od pana Blahinky, že on na vlastní kůži vlastně zažil to, že, jakým způsobem to globální řízení v jednotlivých státech umožňuje takový stupeň ekonomické samostatnosti, jo, že některé státy můžou mít nadnárodní banky a fondy, to je především Švýcarsko, USA třeba, jo. Potom ty západní státy můžou mít nadnárodní komerční banky, to my mít nemůžeme. My jsme až tady komerční banky dcery a pan Blahinka chodil po těch bankách a chtěl obrovský úvěr. A já nevím, určitě to bylo víc, myslím, jak 1,5 miliardy. A tady mu to žádná banka vlastně nedala, protože se vždycky zeptali nahoru a tam jim řekli, ne, vy nejste v té kategorii státu, vy to nedostanete. A ještě mu řekli, bylo to tady na Jižní Moravě, chtěli stavět lihovar a řekli, kdyby to bylo na druhé straně v Rakousku, že jo, no tak tam je Erste, že, nadnárodní komerční banka matka, a tam by to šlo. Ale u nás by to nešlo. Takže jo, to máte praktický příklad té samostatnosti toho státu. Takhle. No a samozřejmě tím pádem i zůstává v tom státu mnohem míň a ty zdroje běžejí tam do těch států vyšších kategorií. Takhle. A také to funguje teď. Je potřeba směřovat k té samostatnosti. No, tak my jsme v šestce. Jak v čem? No, asi. To bych stále určitě... Opcion mezi čtyřkou. Si to vemte, že vlastně, co se teď masivně se vlastně převádí legislativa na úroveň EU. No. My jako tak pozvolně furt padáme k té čtyřce, jako jo. Ještě teda máme jakoby stát, ale stejně jako podléháme, jo, tadyhle. Řídějí to v podstatě tyhle už, jo, jakoby, nebo oni to neřídějí, oni jsou jenom předstrčený, že jo, za ty, který to skutečně řídí, jo. No. Se to posune dál, už by přijata němčina jako úřední jazyk. Jako druhý úřední jazyk byla přijata němčina nedávno pod zámínkou, že je to pro, jak se to řekne, menšiny, jo. No, ale to směřování je ten, že se máme stát dalším jako spolkovým státem, jo, zřejmě, podle toho, jo. No. To je, že by se dělaly konkrétní kroky, že to je jako významné, když se dělá krok, tak jako už chtějí jako... No, on je tady ještě jiný projekt, to je projekt Trojmoří právě, protože tady se k nám, jak jsme si řekli, tak se tady k nám přesouvá ten impuls, jo, do této oblasti. Takže oni tady budují, že pravděpodobnější, než že se staneme s tím spolkovým státem německým, bude spíš to, že tady vznikne Trojmoří, který bude takovým státem toho globálního prediktora od Baltu k Černému Jaderskému moři v té oblasti, kde takový nový Rakousko-Uhersko 2.0, nebo spíš možná Uhersko-Polsko 2.0 nebo něco takového. A tam bude zachovány technologie, protože na západě to směřuje k chalifátu, že tam bude. Jo, čili tam, proto taky ruší ty jaderné elektrárny, poněvadž je to by riziko a kdo by to taky obsluhoval, že, když tam bude chalifát. A takže my musíme směřovat k něčemu jinému a ten důvod je i, nebo takový tlačení, že tady teďka se přesouvá takový ten bod na tom, kde se to nejrychleji propracovává na té planetě, takže je na místě, že ten zárodek by teda toho světlého státu by měl vzniknout na takovémhle místě. Jo, že ta štafeta vlastně už přešla, že jo, za těch 9000 roků až sem, že se tady může něco stát, takže to světlé právo vlastně by mohlo tady být nastolený
A jak jsem říkal, ten globální prediktor to ví a pracuje na projektu Trojmoří, aby zachoval, v podstatě tam asi chce udělat takový ten digitální koncentrák, že jo, tak jak to známe z těch všelijakých škaredých zpráv. Ale prostě je potřeba říct, že je tady světlý projekt, je tady celozemský univerzální stát, je tady koncepce, to je knížka, která vlastně ukazuje koncepci na dalších 1500 let do konce tohohle věku. A není potřeba tady se nechat vtáhnout do toho digitálního koncentráku, ale když každý z nás se do těch 5-10% změní, tak vytvoříme možnost vzniku vlastně státu podle světového práva a tím, že to zvědomíme, nastanou nové možnosti spolupráce a tak dále. Tak děkuji za pozornost. A jestli je nějaký dotaz, anebo můžeme pokročit k dalšímu a Jaroslav bude pokračovat teďko a bude zvědomovat dějinnou cestu od toho nepravého k pravému sebevědomí, což se mně jeví jako takový klíčový, kde se máme změnit. Tak děkuju, zapni mě to, ať to můžu něco ukazovat. Zase budeme se snažit zkonkretizovat to, udělat to tak, aby jsme to uchopili, aby jsme si řekli, jak bychom to udělali. Samozřejmě ty konkrétní představy, jak to udělat, to budeme mít příště. My v této části se bavíme o principech. Co je potřeba udělat? To, jak to udělat, to budeme řešit příště. Protože pokud nevíme, co máme udělat, tak se nemůže bavit o tom, jak to udělat. Čo? Tak prvně hledáme, co by se mělo udělat a proč. Takže prvně jsem si tady dal teda znovu to připomenutí, protože stále mluvíme o tom pravým a nepravým sebevědomí. Tak to trošku víc jako přiblížit. Jo? Řekli jsme si, to nepravé je postaveno na srovnávání se něčeho vnějšího. Jo? Žena je krásnější, muž má lepší auto, postavení, víc majetku, tak má větší sebevědomí. Jo? A víme, že toto je pomíjivé. Toto zmizí. Jo? Jednak o to může přijít, jestli víte, když bylo po roce 89, tak ti ředitelé těch firem, kteří přestali být ředitelé, tak někteří prostě zemřeli, vůbec to nepřežili. Vůbec se nedokázali jakoby přijmout tu novou situaci. Jo? Takže toto, že člověk je závislý a upnutý na něco vnějšího, je poměrně velmi rizikové a hlavně nemá to budoucnost, protože říká se, že jsou jakési úrovně pravdy. Ta první je, že pravda je to, co jest, a ta druhá úroveň je, že pravda je to, co jest a nepomíjí. A nás zajímá teda to, co nepomíjí. Protože pokud budeme pracovat na tom, co nepomíjí, tak v tom dalším životě to budeme mít. To jsou ty indigový děcka, to děcko se narodí a to děcko najednou tolik ví a umí a všichni se dí, jak je to možné, jo? Když přece, no je to možné, protože on už to umělo z minula. Takže důležité je to, co nepomíjí a s tím souvisí to sebepoznání. Sebepoznání je ta cesta k tomu, co nepomíjí. Přesně, co je to, co nepomíjí. My jsme dostali fyzické tělo, energetické, pocitové, tady to astrální a myšlení. To jsme dostali a to je to, co pomine a pokud jsme nic na tom nezměnili, tak prostě jsme tam, kde jsme byli. Ale to, co změníme, to, co se naučíme ovládat a řídit, tak jak to tady bylo i řečeno, to je to, co nepomíjí. To nám zůstává, to je naše. Takže když tohle pochopíme, tak potom ta cesta k tomu pravému sebevědomí, to je vlastně hlavní nástroj, který nás vede k tomu, co nepomíjí. To, co nám zůstane i do toho příštího života, a to není jenom do příštího života, v tom období mezi smrtí a novým zrození, to je velmi zajímavé, co se tam všechno děje. A toto, když my nabídeme, no tak tam máme úplně jiný život. Nechci to teď rozebírat, ale prostě je to obrovsky významné i pro tu dobu mezi smrtí a novým zrozením.
Takže zabývat se tím, co nepomíjí, to je obrovsky důležité. To je ten největší biznis, co můžeme dělat, jako, co nám nejvíc přinese. No a tam je důležité to, že máme dosáhnout sebepoznání. Jak se dosahuje sebepoznání? V těch duchovních naukách je to vysvětleno. My musíme se naučit rozlišovat. Běžně člověk bere to, že jeho chalupa, jeho auto, to je on. To je prostě on. Když mi někdo škrábne auto nebo něco poškodí, tak prostě ho se dotkl, poškodil jeho já. To je součást jeho já. No, měl bych přijít na to, že to není moje já, že prostě to pomíne stejně, že jo, chalupa, jo, dokonce mě můžu zhořet, že jo, to není moje já. Další stupeň je rodina, jo, beru své děti, svoji ženu, to je, jako by to byl můj majetek, že to jsou já, ale ty děti nemám proto, aby je ovládal. Já ty děti mám vést k tomu, aby se stali sami sebou a splnili svůj úkol, který si sem přinesli, a ne, že oni mají mě sloužit, nebo je to můj majetek. Další stupeň je mý tělo. Bereme, že naše tělo je, to jsme my přece, že? Tělo, co jsou já? No moje tělo, to jsou já. No ale my víme, že s tím tělem se dějou věci, s kterými my nesouhlasíme. To znamená, pokud s tím nesouhlasím, tak to nejsou já. Tady něco zvenku na mě působí a vyvolává ve mně nějaký stavy, který já nechci. To znamená, já nejsem mý tělo. Ale stejně to máte s emocemi. Víte, že vám nabíhají emoce, nějaký, ať už je to strach, anebo nějaké prožitky, zpravidla negativní, protože u těch pozitivní to vám nevadí, že jo? Tak a vy si říkáte, do prčici, to já nechci. Proč to mám? Tak najednou vy si uvědomujete, tyhle emoce, to nejsem já. No ale hodně lidí si říká, to jsou já jsem ten bejk, já se naštvu a já bere se s tím naprosto stotožní. Takový člověk nikdy nemá šanci něco změnit, protože on na to nemůže dosáhnout, on s tím není schopen nic udělat. Ale vy, pokud si řeknete, ale to já nejsem, to já nechci, a teď sledujete vlastně, kde to vzniká, proč to vzniká a jak s tím můžete pracovat, no tak se to naučíte a zvládnete to. Myšlení taky. Vemte si, že vám běží myšlenky, které vy nechcete. Někde jste něco viděli, slyšeli a najednou zase vám tam něco začne hrčet. Si řekne, sakra, to je hnusný, já to nechci. A stejně to tam hrčí. Či neovládám to. Něco ovládá mě. Takže jestli chci být sám sebou, tak se to musím naučit ovládat. No a to je vlastně to, že se stávám sám sebou, že to je to sebepoznání, to je to poznání. Ale když se tohleto naučím vidět sám v sobě, tak to vidím i u těch druhých, že oni ten problém řeší a nejsou si toho třeba vědomí. A mám úplně jiné pochopení pro problém těch lidí, právě pak nepáchám to dobro, protože já vidím hloub do celé té věci a vidím, o co se hraje, co ten člověk skutečně má za problém. A on má zpravidla úplně jiný problém, než který říká. Jo? Úplně něco jiného. A vy potom, třeba ten mistr Maljarik říkal takový, že jak kdo pomáhá, teď říkal, jo, někdo léčí a někdo prostě jako utěšuje a já nevím, spoustu vyjmenovat příkladů. A pak jsou ti, co pomáhají tím, že jenom tolerují. Nedělají nic. No, ale kdy to funguje? Jestliže já vidím, co ten člověk má za problém, a neříkám mu to, jenom jsou s ním a ho toleruji, přijímám ho, jaký je, tak na něho to působí, že mu se to všechno začne zobrazovat. Kdybych mu něco začal říkat, tak on si vytvoří takzvané racionalizace. Zdůvodní si, že já nemám pravdu. Ale pokud mu nic neříkám, tak on si nemá co zdůvodnit, protože na něho to jde a on tohleto se mu začíná zvědomovat. Začíná ho něco tlačit, aby pochopil to. Takže zdánlivě to, že nebude člověk dělat nic, ale jenom v případě, že to chápe, že je v tom stavu, že toho druhého skutečně objektivně vidí, jinak jako to, že nebudu dělat nic neumím a nic nedělám, tak samozřejmě to nefunguje. Jo? Takže to je důležité. To je důležitý moment. Jako, jestli řekneme
sebepoznání, že na pravé sebevědomí je postaveno na sebepoznání, tak zase bychom poměrně přesně měli vědět, co to je a jak toho dosáhnu. A jakou to má pro mě hodnotu, jestli mě to stojí za to, že? Jestli to pro mě je lákavé. Dějiny vývoje sebevědomí. Nepravého, pravého. Hodně jsem to zjednodušil, protože celý je to velmi složité. Že kdyby jsme šli od Lemurie, tak člověk neměl ještě myšlení, takže tam vůbec nemůže mluvit o sebevědomí. Atlantská doba teprve v té poslední třetině začal člověk umět myslet a začal se s tímhle nějak kontaktovat, ale tam to úplně s nimi nedopadlo dobře, že bylo to zastaveno, byla tam ta katastrofa a začíná potom ta naše ariánská doba staroindickou kulturou. A to je, jak měl tam Zdeněk, on vám to pořádně nevysvětloval, to asi bude později, takový to účko, viděli jste, jak tam měl? To je vlastně samsára. Slyšeli jste pojem samsára? To je proces involuce a evoluce. Někdo bere, že samsára je reinkarnace. Ne, to není tak. Reinkarnace může být něco takového malého, ale samsára je proces involuce a evoluce. A tak, když začala ta staroindická kultura, tak začala nový cyklus té involuce. Čili oni tam bylo těch 7 ríšiů, oni byli o několik řádů jako duchovně vejš než ty lidi, kteří vedli. Oni jim zpracovali, jak se mají chovat, jak mají žít. A jestli víte, ty města, které jsou Harappa nebo Mohenjo-daro, tak vemte si, oni tam měli, v centru byly lázně, měli tam kanalizaci, splachovací záchody, jo, polární, ne, my jsme tady, staroindická, jo, tady, to je ono. Už, švatí mi to zpátky, já to nevím vrátit. Nebo mi? Ne. Aha, tak, ne, dobrý, já ještě zkusím dokončit tu myšlenku, kterou mám. Tudíž tam byl velmi vysoký stupeň harmonie. To byla prostě zlatá doba svým způsobem. Ty lidi se měli nádherně. Proto někdo, kdo se napojí s podvědomím do historie do této doby, tak říká, tenkrát to bylo fantastický. Je potřeba se vrátit zase tam. Ale tam se nikdy nevrátíme. 2krát do jedné vody nestoupíme, protože ta voda teče. My se měníme, všechno se mění a není to náhoda. Jak si tady vysvětlujeme, všechno má svůj smysl. I ta cesta k tomu egoismu byla Kali Yuga, byla proto, že jsme ztratili to spojení, aby jsme vyvinuli to, že budeme sami sebou. Takže všechno mělo svůj smysl. Pokud to pochopíme, nebudeme na nikoho nadávat. Jak řekl posledně Zdeněk, ten Matrix je tady přece pro nás. To je pro nás, že jsme se tady naučili to, co se naučit máme. Je zbytečný na to nadávat. Takže zkus mi dát tu mou tabulku teda, kde jsem to si něco nachystal, tady. Takže skutečně to sebevědomí, to nepravé, se začalo rozvíjet až někdy v té 4., až jsme byli dole, což byla starořecká a starořímská etapa. Ta začíná minus 700 let před naším letopočtem. A jestli znáte historii, tak víte, že tam bylo všelijakých takových filozofů, oni vymýšleli někdy úplný blbosti, jako jo, to, když to čtete, tak to prostě nedává žádný moc velký smysl, ale oni filozofovali prostě, kdo byl filozof, jako. Samozřejmě byli tam i velcí mudrci. Ty velcí mudrci většinou byli zasvěcenci, že byli součástí nějaké školy, kde se jim dostalo nejenom výkladu, ale i nějakého působení, které je uvedlo do nějakého vyššího stavu vědomí. Zasvěcení spočívá v tom, že vás uvede na určitou dobu do určitého stavu vědomí, vy se pak vrátíte a ten zážitek, který jste měli, že jste to zažili, to je pro vás ta síla, která vás táhne, abyste to dosáhli, ale už poctivou cestou, pěkně kruček za kručkem. Tak to je zasvěcení. Takže někdy od toho roku 700 začínají jednotlivci mít tady tuhletu schopnost toho nepravého sebevědomí a od roku 1400, přesně 1413, říká Rudolf Steiner, začíná ta doba duše vědomé, tak jak nám to tady ukazoval vlastně Zdeněk, kdy vlastně to obrovsky zesiluje. To se nedá srovnat, jako někdy jsou ty filmy z toho roku třeba kolem 0,
A ty lidi se tam chovají jako ty současní lidi, ale to tak nemohlo být. Když znáte tyhle věci, tak víte, že to plná blbost. To vymysleli kravinu, takhle ty lidi se nemohli chovat, tak to nemohlo proběhnout celé. Jo. Teďka narůstá, od toho roku 1400 narůstá tady tato nepravé sebevědomí a víme, že kolem roku 2000 my zjišťujeme ten kritický stav, že vlastně je tady nějaký problém ekologický, který není jenom, že to vymysleli tady ti, kteří říkají, že prostě krávy prdí je moc CO2, to je blbost. Ale to, že je znečištěná planeta a že je tady fakt ten stav špatný, to je pravda. To je pravda. Tohle to začalo najednou vystupovat kolem toho roku 2000. Jsme si začali uvědomovat, že je zlomová doba. Samozřejmě byly tam i zase ty fejky, jo, že ozonová díra, anebo že dondou tady ta nafta, že dojde. Jo. Prostě takové věci, které se ukázaly, že jsou nepravdivé. Tak nás strašili už, jo, a když to přestalo být, jako, a ty vědci to dokladovali, že to tak je, a pak se ukázalo, že tak není, no tak už to nedokladovali. Stejně jako teďka tady s tím CO2. Se taky časem ukáže, že to je nesmysl. Takže od toho roku 2000 začíná vlastně něco, co můžeme nazvat tady tím kritickým stavem a zlomovou dobou. Podle tady těch informací z té duchovní vědy se jeví, že právě to rok 30 nebo 33, to se přesně nedá říct, tam bude určitý vrchol tady té negativity. A pak se to zlomí. Ne, že by přestali být negativní bytosti. Vůbec ne. Ten egoismus se ještě bude rozvíjet dál, ale neměl by se zřejmě rozvíjet u nás. Jo? My bychom měli vytvořit určitou oázu tady na tom území, kde by to bylo jinak a jinde to bude třeba stejné nebo ještě horší. Jo? Čili neznamená to, že celosvětově dojde k nějaké změně. Protože v té predikci je to, že když skončí ta naše ariánská doba, to je asi někdy rok 7800, tak se předpokládá, že bude válka všech proti všem, že to bude docela škaredé. Ale jestli to tak bude, nebo nebude, o tom rozhodujeme dneska my. Teďka je doba, kdy se o tom rozhoduje, proto tato doba je obrovsky klíčová. To je významná doba pro to, co bude pak dál. Pokud si to uvědomíme, tak nás to může i motivovat, prostě, aby jsme jinak chápali, jinak se chovali, ale ne, že půjdeme na demonstrace a budeme chtět defenestraci a vlastně pak nevíme, co dál. Že? To není to řešení. Měla by být jasná představa, co je potřeba změnit. Samozřejmě v prvé řadě u sebe, potom kolem sebe. Zkusíme to potom v tom příštím přesněji rozebrat. Čili jeví se, že to asi bude mít tenhle ten průběh. Jo? Vrchol 2030 a pak si můžeme i říct, proč zrovna těch 2030. Není to jenom to, že přichází ta štafeta k nám, ale jsou tam nějaké jiné velmi významné události, které souvisí i s těma 3 šestkama, jestli víte. 666, jo, Sorat, jo, a vlivy. Zase je v tom tady ta číselná schoda, nebo prostě má to tyhle ty důvody. To pravé sebevědomí, můžeme říct, že zase od toho roku asi 7,5 tisíce před naším letopočtem měli jenom ti zasvěcenci. Těm někdo pomohl. To nebylo, že by to dosáhli vlastní silou. Proto v té dnešní době, když někdo je dál, tak on v nějaké minulosti musel být třeba už velmi schopným, ale on nikdy k tomu nedospěl sám vlastní silou, mu někdo pomohl. Rozumíte? A teďka on se povyšuje nad ty, kteří jdou za ním, kterým tenkrát nikdo nepomohl. On by měl vracet, on by měl to, co dostal, vrátit a ne se povyšovat nad ti, kterým tenkrát nebylo pomoženo. Víte, v tom je jako ta hruza a jakoby ta zlo a ten trest, který za to bude, že ty lidi tohleto jako jim nedojde. Že to takhle bylo, že jim bylo pomoženo a že oni by měli teď pomoct zase zpátky těm, kteří jdou za něma. Od roku 1933, co bylo rok 1933 našeho letopočtu? Kristus je působení Krista. Proto jako v těch ezoterních naukách se neříká, nebo se říká, že se nemá počítat rok 0, tedy narození Ježíše, ale ten zlom, který je kosmický, to znamená vstup Krista, to je kosmická záležitost, to je tak obrovské něco významného, že skutečně tady je na místě ten letopočet. To je nejenom pro naši zemi, to je pro celou tu sluneční soustavu a možná i dál.
Takže ten rok, kdy se začíná, je to buď 30 nebo 33, prostě to je to působení Krista. To je ten začátek skutečný. Proto musíme mluvit o tom 33 a ten rok 33 a působení Krista způsobuje to, že to pravé sebevědomí mohou nabývat lidé, kteří jsou v těch ezoterních skupinách. Jo, víte, že řád růže, já nevím, spoustu, prostě bylo, kteří byli některé negativní, že jo, nebo hodně se jich zvrhlo, ale obzvlášť v té době prostě v těchto řádech se ty lidé toto učili. Čili nebylo to otevřeno široké populaci. Bylo to jenom zase pro ty, kteří byli v těch řádech. Od roku 1900 nastává změna. Když se podíváte, jak vystupuje Rudolf Steiner, vystupuje mistr Marialik, Danov v Bulharsku, u nás pan Zezulka. Prostě najednou to je jak hobby, najednou vyskákalo takových mistrů. Je to náhoda? Asi ne, že jo. A tyhle ty informace se otvírají. Jsou tištěné knihy a je to běžně dostupné. To předtím nebylo, pozor. Předtím to nebylo. Čili tady nastává zlom. Od roku 1900 se uvolňují tyhle ty nauky každému, kdo o to má zájem. No a od toho roku 2033 zhruba, nebo v té době někdy, to já přesně nevím, to je střelba, že jo, tak je předpoklad, že se ta duchovní věda dostane do státního útvaru, to znamená, stane se součástí kultury. No musí být, jinak se to nepohne. Rozumíte, to se nemůže pohnout, jinak to je jako když počítám do 5. Na jedné ruce, prostě tak to bude. Takže to bude další změna. To bude další změna, že se duchovní věda stane součástí kultury. Takže tady máte zhruba tedy jakousi historii a malonkou budoucnost. Samozřejmě v tom díle Rudolfa Steinera je popsáno mnoho bodů, které nás čekají a velmi poměrně přesně a podrobně. Ale on taky říká, to nemusí vždycky takhle proběhnout. A to, jestli jak to proběhne skutečně, teď je nesmírně kritické období. Teď se rozhoduje o tom, jak to bude třeba za 1000 let. To se rozhoduje právě teď. Hierarchie hodnot. To je další myšlenka, která je nesmírně klíčová. Nižší má sloužit vyššímu. Vyšší pomáhá nižšímu. A jak to vypadá dneska? Dneska z těch lidí, kteří jsou psychopati, udělali ty posvátný. Buď jsou to celebrity, anebo jsou to ti politici, ale oni nemají jako tu duchovní úroveň, aby tam stáli. No ale oni jsou tam záměrně vytaženi. My jsme to probírali v tom tmavém právu, že jsme to vysvětlovali. To je záměrně, to je to řízení, protože oni jsou schopni všeho, oni nemají vztah s tím národem, tam není sounáležitost, čili oni půjdou proti tomu národu, oni budou podporovat to, vyhubit národ, protože co se dá dělat, že nám se nic nestane, že my to máme zajištěný, rodinu, a ty ostatní, no, co se dá dělat. Protože my jsme ti vyvolení a my jsme nad lidé. Tam je vždycky ten moment, že tomu, kdo je postaven do té role, tak se jakoby vetkne do hlavy, že on je někde výš, on je něco víc než ti druzí. Nadřazenost. A ta nadřazenost potom je tou silou, kdy ten člověk prostě dělá tyto věci. Vemte si, ty nacisti, kteří zabíjeli, týrali ty lidi v koncentračním táboře, a když ho náhodou nepopravili, on se dožil 90 let třeba a v pohodě, naprosto v pohodě, protože on byl přesvědčen, že pomáhal tomu lidstvu. Rozumíte, oni mu to zkazili. On chtěl vyvraždit ty nepatřičný, aby zůstali ty patřiční, rozumíte, a byl nešťastný, že mu to tady zkazilo, to Rusko. To je strašný, rozumíte. Či takhle se dá změnit jakoby vědomí člověka. A bohužel ten stav dneska je. Jo? A není to, že to je u někoho tamhle globálního prediktora. To je pozor, to je u nás ve vládě, u těch lidí. Jo? Už ty na kraji jsou nad lidé. Takže pokud v tom tmavém právu, a není jenom tohleto u té hierarchie lidí, tam ještě to, že i člověk, který chodí do kostela, modlí se, ale čemu slouží? Slouží hmotě, tomu obětuje. No tak jeho Bůh je ta hmota. To je jeho náboženství. To, že chodí do kostela, to je pro jeho, jako aby to měl jako nahoře dobrý.
Ale to, čemu slouží, to je ta hmota. Čili to je potřeba si tohleto jakoby porovnat. A je to i to, čemu my říkáme měřící body, že je potřeba mít potom nějak, jak se to dá změřit a posoudit. Či záleží skutečně, čemu sloužím. To je moje náboženství. To je to. Takže to je u toho tmavého. U toho světlého zase úcta nahoru. Soucit a pomáhám těm dolů. Jo? Vyšší pomáhá nižšímu, nižší slouží vyššímu, ale z radosti, ne ze strachu a z mučení. Kolikrát, jestli víte, tak jsou písničky třeba obzvlášť Milotic, kde zřejmě ta milotická paní byla jako k těm svým podaným velice jakoby přivětivá a oni zpívají, oni měli rádi, oni milovali. A jsou krásné písničky, kde oni jsou vděční, oni prostě vyzdvihujou. Takže vždycky to nebylo tak, že ten, kdo měl postavení společenský, ty druhý drtil jako. Nebylo to tak. Takže je to jedna věc, je to ve společnosti, ta hierarchie, aby byla správně, a taky v nás samotných. Pokud my to máme otočený sami v sobě, nejsme schopni to vidět v té společnosti, protože budeme považovat tu inklinaci k hmotnému a službě té hmotě budeme považovat za správnou, protože to sami děláme, že jo? No tak nám to přijde, že to je právě to správné. To je to správné. Tak by to mělo být. Jako. Promítnutí hereckého do dnešní doby, západně. No, tady jsem se snažil ukázat již něco, co řekl tady Zdeněk, ale trošku to víc prokresli. Ten západ je ochoten vše obětovat. I rodinu, i přátelé, i národ, pro něho národ to nic neznamená, aby získal moc, společenské postavení, jo? Nebo materiální výhody, jo? Pro vyšší uspokojení těch svých potřeb. A tady mám, že chodí do toho kostela, že? Protože má čárku, ale vlastně slouží té hmotě. Samozřejmě ne každý. Jo? Je spoustu lidí na západě, kteří jsou nesmírně duchovně, jsou dál než my tady, co sedíme jako všichni. Ale převažuje nějaká většina, převažuje nějaká kultura a to, co je tam většinové. Tak o tom mluvím, ne že každý, to by bylo špatné. No a ty severní hodnoty, já myslím tím Rusko, jako to, co tady říkal Zdeněk vlastně, oni se dokážou obětovat ve prospěch toho celku, toho národa. Všimněte si, kdyby jsme si dívali na filmy ruský, hrdina ruských filmů a hrdina západních filmů. To je den a noc. Jo? No ale má to ten problém, že oni toho, kdo je tím egoistou, a teď on to obdivuje na tom západě, protože mu se to líbí, tam má právo kořistit a on by, i když žije v tom Rusku, ale on by chtěl taky kořistit, mu se to líbilo. Že jo? Právě po tom roce 90, když to tam vzali Američani, tak všechny ty si našli, kteří měli tu touhu kořistit a udělali z nich vedení toho Ruska. Či ten Putin to má dneska hodně těžký, protože má takovouhle bandu tam. Jako. Nicméně, oni to vždycky zatím řešili tím, že je vyhnali. Právě takový zajímavý příběh z té knihy Bistvor, Zdeněk ji má a nabízí, kde se mluví o Etruskcích, to byli Slovani. A oni takhle vyháněli tyhle egoisti, protože on se postavil proti tomu náčelníkovi. Vemte si třeba, že oni, myslím, jednou za 5 let nebo za nějakou dobu vždycky přehodnotili, kdo má jakou půdu. Jo, a teď si představte, že ten měl méně dětí a přemýšlel, makal, prostě měl lepší výsledky, měl větší výnosnost. No a teď přišel stařešina a řekl, děj se, ty máš 3 děti, ten má 5 dětí, tobě to tady roste, tak tam půjde ten, co má těch 5 dětí, mu dáme tu tvoji půdu a ty půjdeš tamhle na ten úhor, jako budeš. No tak ten se musel vztekat, že jo. No ale když to řekl stařešina, no a pokud s tím nesouhlasil, no tak byl vyloučen, byl vyobcován. No a tito lidi, kteří byli vyobcováni, tak se říká v tom Bistvoru, ti založili ten Řím a Řím porazil Etrusky. Čili to není úplně správný styl. My bychom měli dokázat nastavit tu společnost tak, aby i tito lidé, protože musíme uznat, že to je něco přirozeného z hlediska teda toho vývoje, že tím jistým způsobem musí projít každý, tak tito lidé by měli mít své uplatnění a naprosto
jaksi ne že beztrestně, ale v rámci té nějaké míry, kdy to je zdravé, to je právě tohleto všechno pochopit, by měly být možnost prostě se rozvíjet tímhle způsobem. A teďka vlastně to řešení. Jo? Tady je vzdálená budoucnost. Jo? Z lásky k Bohu a pro prožívání sounáležitost k bližnímu pomáhám tomu bližnímu. Jo? Dnes to dokáže akorát matka, mateřská láska. Ale to je podvědomí, to je pudový. To nedokáže ta matka, sousedovo děcko, to už je úplně něco jiného. Čili aby jsme opravdu měli ten vztah jako k svému dítěti, třeba k národu, to není jednoduché, to vyžaduje už nějaký vnitřní vývoj, čili my jakoby nebudeme si dávat takovéhle cíl, že všichni budeme všechny milovat. To by bylo naivní, to by nefungovalo. Jeví se, že to, co je nejbližší, je potřeba využít ten náš rozum, využít to, co jsme získali. My jsme získali nějakou novou kvalitu, rozum. Tak je potřeba ho použít na ten další vývoj, na ten další posun. A jak by to asi mohlo být? Jako, dělám vše tak, abych co nejvíce se rozvíjel. To je egoistické, že jo? Já chci být nejlepší, já se chci rozvíjet. Ale pozor, protože sloužím vysokému ideálu, to už je, co jsme si tam vysvětlovali, protože jsem pochopil, že když sloužím vysokému ideálu, tak mě je pomáháno, tak je to pro mě výhodné, tak pomáhám svým bližním. A teď proč pomáhám ten svým bližním? Zase je zde několik důvodů. Rovnováha příjmu a výdeje. Víme, že když se nevydechneme, nemůžeme se nadechnout. Je to tak? Já musím vydat a pak můžu přijmout. To je zákon. Pokud nedávám, nemůžu přijmout. Ta dnešní společnost se ptá furt po příjmu. Ale nic nespracuju, můžu dostat, co chci, ale akorát můžu mít průjem nebo zvracení. To je i v emoční sféře nebo v myšlenkové sféře. To je úplně stejné. Prostě tenhle ten způsob přejídání, předspávání se vede k témuž, jako to je v té tělesné rovině. Tudíž, pokud toto vím a pochopím, no tak já vím, že musím dávat. Že i když třeba by se mě to úplně nelíbilo, že bych radši víc jako něco pro sebe, ale vím, že na tom prodělám. To je pro mě nevýhodné. Daleko výhodnější, když budu dávat. Druhý je procestávání se. To je víra, vědění, poznání bytí. To je, že vy pro nějakou schopnost se rozvíjíte od toho, kdy to pociťujete, pak o tom něco víte, pak máte nějakou zkušenost, máte poznání. A pozor, to poznání, tam vás může někdo, to je to zasvěcení, tam vás někdo může dostat, jako nějaká vyšší bytost vás může dát zasvěcení. Ale bytí je stav, kdy nemusím vynakládat úsilí na to, abych byl. Bytí dostanete jedině tím, že obětujete, že vracíte, jinak bytí nedosáhnete. Bytí nelze dosáhnout, pokud nevracíte. To je zákon, to je Boží zákon. Zase, když toto vím, no tak vracím, protože vím, že je to pro mě výhodné. Jo? A pak je třetí taková věc, kterou znáte z letadla. Tam vám vysvětlují, že napřed musíte nasadit sobě ten dechový přístroj a pak dítěti. Musíte zachránit napřed sebe a pak můžete zachránit někoho jiného. Nelze zachraňovat někoho jiného, když jste zachránili sebe, to je nesmysl. A přesto to děláme. Přesto většina to páchání dobra je v tom, že vlastně sám sebe nesnažím se změnit, ale druhý bych měnil, že jo, to vidím, co by měl udělat a jak by to měl udělat a dokonce proč by to měl udělat, že jo, to chápu a to mě je všechno jasné. Tak toto je obrovské jakoby zvědomění, pokud si toto uvědomíme, jinak hodnotíme spoustu toho, co kolem nás se děje. A to je konec, to je všechno. Díky moc Jaroslavovi. A teďko trošku zrychlíme, budeme mít takové kratší přednášky a bude mít Jaroslav zase druhý nahodil přednášku o přirozeném právu. Takže až do poslu, když jsme tady mluvili o právu, tak jsme mluvili o světlém právu a tmavém právu, ale možná si říkáte dobře, no tak to jsou nějaké imaginární pojmy a kde to, jak se to ukotví v tom skutečném životě, protože my samozřejmě žijeme, říká se, že žijeme v právním státě, takže nějaký právo tady funguje.
Takže zkusme se teďka vlastně posunout kousek níž do té oblasti ideologie a podívat se na to, co je to přirozené právo, jak vlastně to souvisí s tím, o čem je tady řeč a jak to přirozené právo funguje či nefunguje. Jo? Čili teď už se budeme bavit ne o, řekněme, pojmech, se kterými jsme přišli jako Moravská koncepční skupina, ale tohle jsou pojmy, které se běžně používají a fungují, akorát mnohdy o nich nevíme, že to takhle prostě je. Takže podle Wikipedie rozlišujeme dvě práva. Je to pozitivní právo a právo přirozené. Pozitivní právo je vlastně to, co je někde taxonomicky dáno, čili to je systém právních norem a podobně. Jo? Čili tomu se říká oficiálně, to je pozitivní právo. Nějaká historie toho vývoje, to si jenom pár slov k tomu řekneme, ale prostě to tak je. Ale pak existuje ještě přirozené právo, o kterém většinou ani moc nevíme, že by něco takového existovalo. Ale znamená to právo nepsané, věčné, univerzální a nezávislé na státu, které vychází z člověka a jeho přirozenosti, z rozumu a z božího záměru, z boží vůle. Čili tohle je takhle oficiálně na Wikipedii, tohleto najdete. To pozitivní právo, nebo vůbec pojem pozitivní právo vlastně poprvé použil nějaký Calcidius ve 4. století, když překládal Platonovy spisy, tak to tam použil jako opak přirozeného práva. Čili poprvé se tam najednou objevuje přirozené právo a pozitivní právo a potom jako s pozitivním právem vlastně operuje Justinianův kodex roku 529. Ten kodex nebylo nic jiného, než v té době vlastně římský panovník se rozhodl, aby se udělal soupis norem, které jsou uplatňovány, soupis zákonů, a to byl vlastně ten Justinianův kodex. No a i co se týká toho pozitivního práva, tak se k tomu vlastně nějakým způsobem vlastně zabýval Tomáš Akvinský. A ten už jako teda si uvědomuje, že pozitivní právo je spojeno s omylností, smrtelností člověka, s jeho kreativitou. Jo? Čili to je něco, co lidé vymysleli, sepsali a napsali. A že pozitivní právo teda odráží proměnlivost a různost práva v čase a ještě závislost na konkrétním společenském řádu. No a co se týká toho chápání toho přirozeného práva, tak samozřejmě, protože to bylo něco, o kterém ty předchozí generace vlastně věděli a nějakým způsobem to vnímali, takže když se podíváme tady Rudolf kníže Thurn Taxisů, to byl český vlastenec, tak ten vnímal to přirozené právo jako ideu práva vyvozenou z bytosti člověka, které se má přibližovat vlastně té bytosti člověka, nebo nějaký Hans Kelsen, rakouský právník, že spravedlnost je modelem pro tvorbu dobrého práva. Čili to je nějaký způsob chápání přirozeného práva, ale teďka si zkusme podívat, jak přirozené právo chápal Cicero před naším letopočtem. Schválně vás nechám, přečtěte si tadyhle teďka tu jeho definici, nebudu to schválně číst a přečtěte si to, jak to na vás zapůsobí. Máte, můžu jít dál? Takže byly tam nějaké předtím dvě definice, teďka je tady nějaká definice vlastně starší a ta původnější. Je mezi nimi, připadá vám, je tam nějaký rozdíl, nebo je to stejný, nebo v tom vnímání? Já osobně teda, když jsem si to poprvé takhle vlastně přečetl a nacítil se na to, tak jsem si uvědomil, že tady v tomto případě to pozitivní právo je najednou jako něco bytostně, co tady je. Jo? Co znamená, co v tom našem prostoru tady je, a nějakým způsobem je uplatňováno nebo se projevuje. No a samozřejmě ty náhledy, že to vychází, tady je vlastně primárně, že to vychází od Boha a nikoliv od člověka, který si něco vymyslel, nebo který na základě určité časové době si lidé mysleli, že je správné nebo nesprávné. Takže teď, když se podíváme, jak teda na to přirozené právo, jak je chápeme my v rámci Moravské koncepční skupiny, tak nejdřív jenom takové maličké zvědomění, jak vlastně pohled na to, kde vznikají nějaká pravidla. Čili
pravidlo buď to stanovuje duchovno, to znamená, to je ten duchovní svět, jsou to pravidla neměnná, takzvané kony. Jo? A projevují se vlastně mravností. Jo? Čili to jsou ty, jakým způsobem se má lidská bytost chovat. Potom jsou pravidla, která stanoví lidé, to jsou pravidla proměnlivá, ta se projevují v zákonech, to je vlastně to pozitivní právo, tak jak se dneska říká. A potom tady máme morálku. Tady je vidět ten základní rozdíl mezi mravností a morálkou. Protože vlastně ta mravnost je dána, to jsou nějaké mravní zákony. Ale v rámci společnosti samozřejmě lidé nejsou schopni dneska žít plně mravně. Jo, protože na to ani nemáme, protože tam je otázka lpění a tak dále. Ale vlastně ta morálka se mění průběžně podle toho, jak se vyvíjí svět a vlastně řízená, nebo respektive je to stanoveno lidmi. Takže když bychom se podívali na to přirozené právo, tak to Cicerovo pojetí vychází, stanovuje duchovno, neměnné a je založeno vlastně na mravnosti. Takže to pozitivní ty zákony by měly být poměřovány s tím přirozeným právem daný těmi duchovními světy, to znamená to na základě té mravnosti. No a potom vlastně je třeba si uvědomit jednu další důležitou věc. Vlastně ta pravidla zvnějšku jsou to ty kony, které jsou stanoveny duchovními světy, pak jsou to zákony, pak je to mravnost a je to morálka. A musíme si uvědomit, že ty zákony vlastně, ty nám určují nějaká lidská práva. A zatím u nás vlastně jakoby ignorujeme otázku lidských práv a občanských práv. Podstatné je dobré si uvědomit, že vlastně ty zákony, ta lidská práva, to jsou práva, která má každá lidská bytost jako taková. Jo? Ale potom občanská práva, ta by měla být různá podle toho dosažené, podle morálky, nebo respektive podle morálních kvalit, protože právo, když budou mít všichni stejné právo, tak všichni se můžou stát hejtmany, všichni se můžou stát prezidenty, protože právo na to mají. Jo? Čili jako lidské právo na to mají, ale mají na to občanské právo, vlastně jsou tak duchovně navyši, mají takové schopnosti, aby zastávali tu danou pozici. Takže vlastně pokud by mělo fungovat pozitivní právo v plné míře, tak by měly být zohledněny vlastně obě dvě tady ty větve, to znamená do toho pozitivního práva by mělo být zahrnuto lidská práva, občanská práva s přihlédnutím na to, vlastně se zahrnutím i toho přirozeného práva. A teď, když se podíváme, řekl jsem, že to přirozené právo je tady cosi, s čím se porovnává, nebo z čeho se vycházelo i v minulosti při tvorbě vlastně právního povědomí, při tvorbě nějakých základních dokumentů. V roku 1100 například Jindřich I. vydal listinu svobod. Jo? Paradoxně, nebo teda zajímavé je to, že tadyhle v tomhletom případě vlastně on ji vydal jako listinu svobod, protože jeho předchůdce příliš zneužíval svou moc, tak on vydal jako panovník listinu svobod, jaká jsou vlastně omezena, jakým způsobem je omezena moc panovníka, aby se nezvrhla. No? Takže teďka nebudu zacházet do detailů, ale potom vlastně Magna Charta Libertatum v Anglii z roku 1215 za Jana Bezemka zase nějakým způsobem kodifikovala, jak se může nebo nemůže chovat panovník. Vlastně prvky toho přirozeného práva byly zahrnuty v deklaraci nezávislosti při vyhlášení Spojených států amerických z roku 1776, v deklaraci práv člověka a občana za francouzské revoluce a byly zahrnuty i do Všeobecné deklarace lidských práv po norimberském procesu
A tady je taková poznámka, že ten norimberský proces proběhl podle přirozeného práva, což je trošku vlastně zvláštní, protože vždycky se rozhoduje podle pozitivního práva, podle psaných zákonů. Za chviličku se vlastně dostanu k tomu, jak to, že teda vlastně došlo k tomu, že bylo norimberský proces podle přirozeného práva. No a potom je tady uveden teda ještě Listina základních práv a svobod, která je od roku 1991 součástí ústavního pořádku České republiky. Takže jak to, že teda norimberský proces proběhl soudili podle přirozeného práva? Protože tady máme jakousi formuli pana Radbrucha, což byl německý právník, a ten prostě konstatoval, konflikt mezi spravedlností a právní jistotou lze řešit jen tak, že pozitivní právo zajišťované předpisy a mocí má přednost i tehdy, pokud je obsahově nespravedlivé a neúčelné. Čili to je pravda. Dneska, protože musí být právní jistota, tak se rozhoduje podle psaných zákonů. I když jako vědomě ne vždy je výsledek spravedlnost. Čili nehledá se spravedlnost, ale hledá se k tomu, jak to vychází podle těch paragrafů. Ale on právě říká, vyjma toho, kdy rozpor mezi pozitivním zákonem a spravedlností dosáhne tak nesnesitelné míry, že zákon musí jako nenáležité právo spravedlnosti ustoupit. Jo, protože totiž kdyby po válce soudili zločince podle tehdy platných vlastně zákonů, tak by je neodsoudili. Protože oni všichni postupovali podle zákona. Jo? Takže tam se projevilo vlastně důsledek tadyhle toho, čili vlastně, jestliže dojde k přílišnému vlastně rozdělení těchto dvou práv, tak je potřeba to řešit vlastně na základě toho přirozeného práva. Tak, pojďme dál. A teďka se pojďme podívat, jak skutečně reálně, nebo jestli to tak je, nebo není, to přirozené právo se projevuje i v našem právním řádě, jo? Protože to si mnohdy ani neuvědomujeme, ale je to tak. Tak když si vezmeme dobré mravy, tak je to nějaký soubor kritérií hodnotících, které určují, které jednání je považováno za dobré a které ne. Čili je to otázka vzájemného respektování. A zákonný odkaz, v zákoně jsou určité věci, že obvykle se zákonný odkaz na dobré mravy neobsahuje pozitivní formulace, ale obraty příčí se dobrým mravům. Jo, takže vidíme, že tady vlastně jednoznačně je nějakým způsobem přirozené právo zohledňováno vůči standardnímu výkladu psaných právních předpisů. Dalším takovým je zásady poctivého obchodního styku, jo, kde teda vlastně do roku 2014 bylo vysloveně psáno, že právo, které je vykonáváno v rozporu se zásadami poctivého obchodního styku, nepožívá právní ochrany. Jo? A tady si ale můžeme uvědomit jednu věc, tohle platilo do roku 2014 a obecně je tendence vlastně tady to přirozené právo potlačovat. Jo? Čili vlastně nehledět na to a všechno, aby bylo podle toho, co je psaného, takže i po roce 2014 vlastně najednou už není ta formulace, která tady byla vlastně, že všechno, kromě, pokud to neodpovídá tomu poctivému obchodnímu styku, že nepožívá právní ochrany, tak tady už jsou jenom vyjmenovány nějaké příklady u nějakých kartelových dohod a tak dále. Není podstatný ten název, ale už jenom v konkrétních specifických případech se uvádí právě tady ty zásady poctivého obchodního styku, ale už to není jako obecná zásada. Jo, takže je snaha vlastně i tadyhle to potlačovat. No a teďka, jo, a potom je tady ještě třetí, teda vlastně taky veřejný pořádek, kde teda už se nejedná o hodnocení, ale to jsou nějaké pravidla, které považujeme za správné. A vlastně je to otázka, není to otázka spravedlnosti, ale přijatelnosti určitého jednání. Jo, to znamená veřejného pohoršení, rušení nočního klidu a tak dále. Ale zase, bohužel, i v tomhletom vlastně jakoby pozitivním hledisku, to znamená z hlediska toho přirozeného, může dojít k tomu zneužití, což se v minulosti u nás ukázalo jednak teda Pendrekový zákon, jste pamětníci, takže nebo teda, co byl Pendrekový zákon? Pendrekový zákon vlastně umožnil,
aby se mohlo zasahovat proti demonstracím v roce 69, po srpnu v roce 69, aby mohli zasáhnout, tak vlastně byly demonstrace, bylo to prohlášení, že to rušení nebo porušování veřejného pořádku a bylo možné proti tomu zasáhnout. Když si vezmete, když protestovali zemědělci, tak vlastně najednou všechno bylo, tam parkovali, že byli na parkovi, přesahovali do jízdních pruhů a tak dále, čili když si vezmete na západě, jak probíhaly ty protesty zemědělců, ale u nás to strouhli vlastně, že porušovali dopravní předpisy, porušovali tohle, čili oni jednali vlastně jakoby pro ochranu veřejného pořádku, ale bylo to už zneužité. No a teďka jenom vyloženě jenom ukázka, náznak toho, jak je současný stav toho našeho pozitivního práva, to znamená těch našich právních předpisů. Když předseda Nejvyššího soudu, to skutečně byl konkrétní rozhovor v roce 2018 s Pavlem Šámalem, předsedou Nejvyššího soudu, kde vlastně tyhle čísla pochází od něho. Jo, čili že celkový počet právních norem v roce 48 byl 50 000, v roce 90 to už bylo 500 000. V roce 2010 1,6 milionů a v roce 2018 vysoko nad 2 miliony. Čili to už je džungle předpisů. A teď si vemte, že třeba v roce 2017 vzniklo skoro 3000 zákonů a 266 nařízení vlády a vyhlášek. Jo? A teďka si představte, že podle toho se má nějakým způsobem rozhodovat u soudu. Jo? Pak jsou to ty přílepky, jo? To znamená, zákon o zadávání veřejných zakázek byl v zákoně o surových diamantech. Jo, tam to dokonce už bylo napadené ústavním soudem. Jo, čili uvědomme si teďka, my se tady jdeme o přirozeném právu a tak dále. A tady, jaký je chaos v našem pozitivním právu, čili vlastně podle čeho se u nás rozhoduje. A jenom tady ještě poslední ukázka toho, kolik je novel základních procesních předpisů od roku 90. Takže tipněte si, kolik od roku 90 bylo novel občanského soudního řádu a kolik trestního řádu. Tipněte si, kolik mohlo být tak novel. Je to otázka, že od 90. to je za 35 let. Ten občanský soudní řád byl novelizován 155krát a trestní řád 107krát. Jo? Čili teď si vemte, že vlastně při každém rozhodování to jsou neskutečné záležitosti. A oni právě, když byl i rozhovor s tím ministrem vnitra, s tím Šámalem, tak oni zjistili, že zkrátka nejsou schopni, když byli dotázáni, kolik je zákon a kolik je pro digitalizaci, kolik by bylo potřeba digitalizovat normostran, tak nebyli vůbec schopni absolutně říct, kolik by toho mohlo být, protože nikdo nemá představu. Jsou zákony ještě platný z roku 19 a já nevím, co všechno, 1919 a podobně. A tipněte si zase, proč myslíte, že ne všechny jsou, že ještě tam řada takových je? Že není vůle na toto zrušit. Jednak není vůle a jednak oni mají strach, že aby náhodou nějakým zákonem, protože v rámci ty spletí, aby nedošlo ke zrušení nějakého úřadu třeba. Jo, čili to jsou věci, které jsou úplně jako absurdní. A tady teda, abych nebyl jenom tak negativní, tak jenom v podstatě, že i v té státní správě jsou mladí lidé, kteří se snaží nějakým způsobem ty věci posouvat dopředu, takže bylo založeno nějaká platforma, bíro, ale podstatné je to, nebo proč to tady uvádím, že jeden pracovník z Ministerstva kultury, který teda se snaží vlastně zlepšovat tadyhle vlastně tu situaci, tak měl revidovat 1000 vnitřních předpisů a zrušil přes 70%, to znamená, na ministerstvu jenom vnitřních předpisů se dalo zrušit 750, přes se zjistilo zase úplně na nic. Jo, a tak si představte, v čem my žijeme. Takže, jaký je z toho závěr, abychom se k něčemu dopracovali? Takže za první je třeba, aby přirozené právo začalo být chápáno stejně, jako je vnímal Cicero. Jo, to znamená skutečně, že je tady nějaké přirozené právo, které vychází vůbec vlastně od té nejvyšší instance, bych řekl takhle, a je vlastně bráno přes tu mravnost. Potom druhá věc, že vlastně změna právního systému je v souladu s Bradruchovou formulí nevyhnutelná, protože rozpor mezi stávajícím pozitivním, tmavým právem a trvale platným přirozeným právem je již příliš velký.
Co když se nad tím zamyslíte, tak skutečně v mnohých případech je to teda už jako nebetyčný rozdíl. A vlastně o tom je tady řeč, když se tady bavíme o tom světlém a tmavém právu. Jo? Takže tady vidíte, o čem je řeč, jako jo? O tom rozporu mezi tím, jak je to dneska v rámci těch právních předpisů a jak by to mělo být. A potom tu jednu poznámku, kterou jsem tam měl předtím, že pozitivní právo, to znamená to psané, je potřeba rozdělit na lidská práva a občanská práva, protože tím by najednou se vlastně celý ten systém zjednodušil a zprůhlednil a navíc by se zohlednilo ta otázka, která tady bude vlastně řečena teďka dál, navazovat na mě otázka vlastně uschopňování nebo teda zasazování lidí do určitých pozic a podobně. No a vlastně tady byla ta poslední věta, že nastal čas, aby bylo nastoleno světlé právo. Děkuji za pozornost.